Kaj, gratuluji k vítězství, byl to neskutečně vydřený zápas. Viděla jsi, jako, co tě čeká, protože jste spolu hráli poprvé? Dívala jsem se s trenérem včera na nějaký videa, takže jsem věděla, že ona jenom tak jakoby vrací a využívá spíš síly, co jsou to soupeřky. Jako věděla jsem, co mě čeká. Vím, že se radši pohybuješ na rychlejších površích, takže bylo, že ti to nesedělo, ten její styl. Je to důvod, proč se tak jako, že jsi relativně trápila s ní? No, úplně mi to nesedělo, teda mám radši určitě rychlejší povrch, ale teďka tak celkově se trošičku trápím sama ze sebou vždycky, takže spíš bojuju sama ze sebou. No. Vím, že z loni, jak jsi tady hrála, tak už má nějaké zranění, potom strašně dlouho nehrála kvůli zranění, trápilo tě paže, je to v pořádku, předpokládám. Jo, dá se říct, že je to lepší určitě. Právě si myslím, že mi hodně chybí ty zápasy, takže se trošku trápím, ale do vítězního konce, že to je důležitý dneska. Dívala jsem se na tu aktivitu relativně úspěšný právě. Jsem si říkala, že po té pauze celkem si slušně, neříkám, že úplně výborný, ale vždycky nějaký čtvrtfinále, semifinále. Tam je. Jak tak. Jo, takže jako nejsi spokojená ještě pořád s formou. Já nejsem spokojená, protože jako každý zápas, který jsem to zhrála, jsem prohrála právě sama ze sebou. A ne, že by mě vždycky někdo třeba nějak rozstřílel nebo takhle, takže nejsem úplně spokojená, ale samozřejmě jsem ráda, že jsem něco uhrála. Jasně. Většinou jsme strašně rádi, že se teda opět zúčastnila a každoročně jdeš do čtvrtfinále. Máš letos taky cíl, jak kdyby aspoň to čtvrtfinále, nebo na sebe nechceš klást tak tlak? Mám cíl určitě vyhrát turnaj a kolo od skláno uvidím, jak mi to půjde. No. Jasně. Vím, že jsi změnila kouče. Měnili jsi nějak techniku kvůli té ruce? Nebo... Techniku ne, trošku styl hry. Určitě mi dává trošku jinčí rady a více bavíme i o té technice a takhle, takže aby si trošku je tam nějaká změna. Mhm. Jasně. Ještě jsem se chtěla zeptat, jak se vlastně cítíš od té pauzy? Kdyby na kurtech, myslím mentálně, přece jenom už si byla, jak kdyby trošičku výš, bohužel ti vypadlo pár bodů díky té přestávce. Je to teďka, jak kdyby pro tebe těžší, že víš, že máš na to hrát už Grand Slamy, třeba ty kvalifikace, ty lepší turnaje a teďka musíš znovu, nechci říct, jak kdyby slabší turnaje hrát zase kvalifikace, nedusí tě to trošinku mentálně? Nedusí mě to, myslím si, že ne, ale spíš mi právě chybí ty zápasy, ale jestli jste viděli můj zápas, tak psychicky na tom nejsem úplně nejlíp, nebo jakoby trošku se, jak jsem říkala, už trošku se trápím právě psychicky sebevědomí a takhle musím víc hrát a jsem se do toho dostala zase. Tak já ti přeju hodně štěstí do dalšího zápasu, ať ti ten další zápas nakopne. Děkuju moc. K lepším výsledkům, ať se daří. Díky.